Let us detonate tonight. Kam vyrážíme, mistře Kníre? A tak sjedem si k banánovi na Moravu. Tam. Jo? Tam si dáme pár. A pak zas domů, no. 350. 2,2. Kiláčku. Do kolen, pojď mi do kolen. Tak jdeme na to. Tady na tom velopedu. Počkej, tady na tom velopedu. A tady na tom velopedu. Tak můžeme vyrazit. Zavřem vrata, kouzelný vrata. Vrata se zavírá, upevníme telefon a vyrážíme. Jdem na to, bejku. Tak jdem, hele, slunce svítí, ptáci řvou, kytky smrdějí, jdeme na to. Dorazili na Molku, na Dubině. Ano. A dáváme si jednoho s bratkou. Zlatavý mok. A zdraví mistře, na cestu. Na cestu. Právě je 9 hodin a 40 minut ráno. To už není moc ráno, ale myslím, že to pořád jde. Pojedeme teďka speciální cyklotrasou několik desítek kilometrů přes lesy. Tak jsem na to zvědavý. Taky. Jestli si ty naše pekáče nerozsypou. Ještě před snídaní. Tak ozveme se zase za chvilku. See you. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me. We say we love, we say. Tak, dorazili jsme, kde to jsme? V Platěnicích. A Šeďu bolí prťka. Tak no si... jo, bolí mě díra, no. Tak tady vymýšlí... Bolí mě otvory. Kundovinky, ale polštáře, že jste udělá. Sexy. No, první hodina jízdy, ty vole, a už je to špatný. To, jo, chcete vidět? Tři čtvrtě. Chcete vidět? Ty vole. Ty vole, ale šlape nám to hezky. Hele, a máme Citizen, 20. Citizen tričko je propocené. Ukáž. Bude špatná ta. Špatný matroš. Špatná ta, jak jsem říká, recenze. A špatná recenze bude. Jo, ale šlape nám to fakt hezky. Já si dám tabáček. Když si tabáček, víš, vejkej si v klidu. Asi kolagen. Pan traktorista. Tak. A zase brzo se ozvem. Ty vole. Masakry, masakry. We say we love, we say we love. Právě jsme v nějaký prděli, ale vyjíždíme do okresu Ústí nad Orlicí. Nad námi se stahují mračna, Bim bude pilotovat. Ano, ano. A musí to být solidní prdel tady, protože cedule tady jsou prostřílený od vidláku.
Tak zatím čus. Zdar lidi, právě jsme někde vedle Klicarovy hory. Čus lidi, tamhle vidíte práskačku, tady jsem já a tady jsme úplně totálně mimo civilizaci, nikde nic. Teďka jsme jeli tamhle těma lesama. Projížděli jsme
cesty, které už ani nebyly vidět, jak byly zarostlý. Jsme celý mokrý, ty vole. Masakr. Držte palce, pokračujeme, je nám zima. To se nám to jede. Čus mazlíci. I. Tak z Pardubic jsme dojeli už před Lunch Crown. Tadyhle někde je Lunch Crown. Už máme asi 3 kiláky do lunche. No. To nás krásné chcaní. A do lunche jedeme proto, že nám počasí nedalo na výběr. Přehnal se přes nás přívalák. Máme totálně všechno promočený. Tady už jsme udělali krajní řešení. Museli jsme si obalit ponožky suchý igelitovýma pytlíkama, protože máme úplně promočený boty. Normálně to z nich kape, dalo bys to ždímat. A Bimbo musí jet v tričku, protože už má taky všechny mokrý hadry. Mám vůbec mokinu? No. Mám, dobrý. Má. Z té kapé voda po cestě. Takže musíme cuknout z Lunch Crowna do Šumperka, jelikož a protože jsme přečkávali přívalovej déšť 3 hodiny v hospodě, ale bez piva. Kofolča, tak musíme dohnat. Jenom hnusnýho Radka. Tak musíme dohnat časový deficit a taky si usušit někde věci už. Takže volíme skok na vlak a do Šumperka to hvízdným vlakem. Zítra pokračování z Šumperka do Pardubic, tak uvidíme, jak nám bude přát počasí, no, snad nebudeme muset zvolit taky nějakou takovouhle alternativu. Tak zatím čus a mějte se. We say we love, we say.